Máži, počúvaj, toto je pěkné velice. A růži do vlasu a vroucně vkročit do času, který se pro vás chystá, vše, co přijde přijmout s úsměvem a láskou stvořit tuto zem. To je pěkné. To je krásné. Velice. Já už se nemůžu ani poznat. Jak jsme byli všetci, že? No, už máš. Štíhli. Všetci. Dívaj se. Počkej. Hedva z Lidku, moje drůžky. Kde? Mladice, jaké byly mladé. Toto, počúvaj, toto. Ať vám zní až do skonání smetanovo věrné milování. No, to se psávalo. Však to znáš, ne? Co? Tož tu áriu. Já tu smetanu znám. No, vidíš to? Já jsem zapomněla na smetanu do kafého. Počkaj, podám. Vidíš to? Eliáš. Máži, ale jaká zbyla štíhla. Nevěsta jak průtek. Tady si. No, však ty zbyla také polovičně, jenom se podívaj. To už bude třetina. Co jsi říkal, tatínku? Že z nebyla poloviční, ale třetinová. Má to v ruce. A co ty tady trtolíš na mě na jednu, jaká třetinová? Tam si všímaj svoje třetiny deformálie daně pokoj. Čuvěžu. Hokej se hraje na třetiny a fotbal na polovičky. Jo, a chytrů a prd mu rozumí. No, pojďme. Zabiju Artuchy. Dívám se na tu svadobní fotku. No. Taťku, ty jsi byl nějaký napaprčený už v tu svatbu, myslím. Nebo se mě to jenom zdá, co? Nezdá. Už jsem měl tu předtuchu. Předtucho. Já jsem měla mít předtuchu, jak to, že jsem ju neměla? Prosím tě, která jinak by tu s tebou vydržela? To mě teda pověz, která by tu byla místo mě, no. Nebyla bys tu ty, tak by tu byla druhá, no. Oni si myslela, že jsou samo jediné na světě furt. Bylo jasno, pamatujete? Nebylo jediného mráčka. Ani větr nefoukal. Modřunké nebe. A já jsem se jenom smíla jak tela. Ale už jsme se dosměli, Mařenko. Už jsme se dosměli. No počúvaj toto je pěkné. Stište to. Taťko, stiž to. Tož furt to bude stišovat. Ale Anička má pěkné blahopřání. No. Zrovna se bije Artuchy. Ale Stiž to zaspomínáme. Čti. počúvajte. Jdi s tím, kdo tě má rád. Já jsem také šla s taťkou. To je pěkné. Podle toho se řídí naša Verunka. A co? Tož na ňu se podívá nějaký chlapec a už s ním chodí, víš? Neříkaj. Teďka došli dva naraz. A co s Povídám, Verunko, to se tak přece nedělá. No. Musíš se rozmyslet a mít jedného a ona furt, to je kamarád, říkám, tož se v tom snad musíš aj trochu vyznat, no. Ale však Maři. Tož je mladá, Ale nech vzpomeň si na nás. Zavoda, jak jsme chodívali a jak... A co hledíš? Se dívej Však na- volal tě někdo, ať se dívej. Dívej se na hokej, no. Jak jsme na nich čekávali. Jejku, to už... A oni pakáže jedli zahli do hospody. Sokně za nama. Vláli, jak jsme byli na paprče. Ale to už je dávno. To je dá. Podívej se, to bylo úplně něco jiného. No. Ona je ještě mladší, než jsme byli. A ta, No. když u nás je to obráceně. No. Ta, která by měla čuča doma, to je furt v trapu, a ta, která by si měla hledat ženicha, tož zase hledí do počítače furt doma. A Ivetka ještě nikoho nemá. Představ si, že? Tož to je trápení, Maři. Já nevím, To je kde jsme udělali chybu, víš, tož...
Lesti jsme, víš, my jsme udělali chybu, my jsme měli teda tu Ivetku, potom jsme měli Peťku, však Ivetka teda tá má dobrou prácu, ale furt teda je v práci, furt sa školí a nemá čas na nikoho. Peťka se teda oženil, ten má 4 děvčátka. Však já vím. Jak z konečky blonděta. No, po mně nechtějí Anči vědět, jak se jmenuju, protože to už... A Verunka teda, u ní se teda modlím, aby to nebylo moc brzo, no. Protože ona je taková hrfera. Asi jsme udělali chybu, že jsme tu Verunku měli tak pozdě. Ale teď jsme se na ňu tak těšili. A to že ano, ale tu mezeru jsme neměli udělat takovou velikou, no. A však my jsme je chtěli spěš. Však já vím. Že taťko jsme chtěli spěš, ale jak si se furt nedařilo, no. Mně se dařilo furt. To by to nešlo. Tak chytrý. Ale kaše. No, zas. Taká zmařená šance. To je dobré. Taťko, počúvajte. Toto je v té slovenštině. Co zas? Jak ty mu rozumíš? No. Čte to. Furt to bude stišovat, za chvilku nebude vůbec rozumět. Ano, však počkej. Hrávala z ochotnické divadlo, však víš, jak se to říká. No? Ano, počkej. Pěkně zuby od sebe. No. Lúbim ťa, no chcem ťa 100krát viac. V slzách, aj v smiechu, v trápení, aj v šťastí. Deliť sa s tebou o všetko a v pravý čas. Aby, keď zvatne tvoje telo a zhasne oka jas, mohli sme si riec, život bol s tebou krásný. Už ti bečí. Může mě, prosím tě říct, jestli je to na svatbu, alebo na pohřeb. Ale ty jsi zase chytrý, prosím. To je od naší tetičky z Oravy. Od nich je táto kávová souprava, co z ní pijeme to kafe. Toto? Ano. Chtěl jsem s tím šláhnout do popelnice Toníku. Co jste ho měli plnou? Ale... Ohromné dílko. Cože, ale pijte to kafe, ty to vůbec nepiješ, už ti to čapá na Ale- šlehačkách. Já jsem ti tak dojatá z toho všeckého. Lukáš, musím ti přistříkat. Ale nepřistříkuj je. Ale co? Když doktor furt nedává, toto nesmí. Ale doktor tady není. Až, počkej, já si to požduchám. Požduchaj to. No, ještě mě přidaj, no. Toto já ti mám velice ráda. Já jsem na vás zapomněla. Ukažte, já mám tam plcnuté šlehačky. Ale daj pokoj šláčku. A podaj radši chladič, ne? No já budu led rum do takových pěkných hrnečků, na to zapomeň. Ale to Mařenko snad, když máme to výročí, tož bychom mohli dostat trošku toho rumu, ne? Anži, tož co s něma, dáme jim trochu? Masko, nebuď na nás jak raz. Podaj trochu rumu. Dostala jsi dneska, Kvítko? Dostala jsi. Takhle. No, vidíš to, no. Anči, vidíš? Dostala jsem růžičky k tomu výročí, tačka. No, taťko, ty jsi všiml? Ale koupil jsem, ale ne růžičky. Všiml jsem si, no. Víš, co já mám doma, Maři? 2 karafiáty. Ale však já vím, jak jsi to myslel, já vím. Velice dobře. Počkaj, ale ať ti řekne, proč jsou jenom 2. To ti neřekne, že? Já jsem jí koupil velikou pugetu. To zas ne, to nevykládá. Tož nezdržuj to, já jsem úplně na nervy. Ale Jenomže jsem šel domů, otevřu vráta, než jsem se vytočil, vtáhl kolo dovnitřku, tož průvan ty vráta zavřel, no a zbyly 2 karafiáty. vráta byly zavříté. Říkám jí pořád, zavíraj ode dvora. Nezavírá a tady to má. Třeba si to aspoň zapamatuje. Hlasi, To je průz. co jsi nedošel, však mám humno plné cíny, teď bych ti dal. Co bych chodil, prosím No tě? právě. Ať si to zapamatuje, že má zavírat ode dvora. No, a řekni, co jsi řekl. Co? Víš, co mě řekl? Že prý on je ten žutý a já jsem ten červený. Už to zpřena. Táto. Já nevím, že jí věříte každou blbost, co vám tady vykládá. Tačko, nesmí se. Jdu se podívat, jestli tam teda bude kapečka. Protože já potřebuju do buchet a není ani kapečky, protože si furt chladí kafe. No. Maži, to je přesně jak u nás.
Úplně to samé. No, to Také máš furt pravdu. vykládá, že nemáme rum. Ale proč? Protože furt pečeš buchty. Prosím tě. V sobotu to upečeš a ve středu to hážeš slépka. No, A že to huba nebolí, a z čeho máš to břucho, prosím tě? to z buchet ne. No, ale tož toto si To mám počítáš. z okopávání, jak jsou zohnutý, tož jak to tlačí důle. Taťko, tichučko, Máři, počúvaj. Šti. Tož toto teda je. Počúvaj. Jednoho dne, aniž si všímneš, odvedu tě na skryté místo, kde tě vykoupu ve víně, pepři, soli a oranžádě. No. Upeču tě a s ním až ke konečkům prstů. Vlasy naposled. Toho dne budu jíst mnoho a tak dobře, že to nepřežijí. Budeme pohřbeni spolu a nikdo tě nenalezne. Máři, co to je? To povídám, že je to na pohřeb. Ale je tam novomanželom, ty chytráku. Však jsou tady holubičky. No, Toníku. No do toto mohl napsat, ľudé drazí. vidíš to? No nebude to od vás, však jsme se brali ve stejný den. No, Taku to zprost. toto nikdo nemohl z naší rodiny napsat, my jsme normální rodina. Přesně tak. Ano, tak. To chce říct, že my jsme nenormální teda. To jsem neřekl. A my přece jsme také slušná rodina. No toto nevím, taťko, ale já to typuju na toho tvojeho kamaráda z Kladna, ten malíř, pamatuješ? To byl taky Pabl. A je to tady. To je jeho styl řeči toto. Ten mě psal tehdy do ucha. To jsem ti nikdy neřekl. To se nedá totiž říct. Co? A to se nedá říkat. A nic neříkaj. No, nech si to. A nech si to už do hrobu. Co po 40 rokoch já potřebuji vědět za blbosti. Toto půjde pod kotel. Já ti to odložím. Ještě bys mě zkazil výročí. Tak, fuj. Jak to kaziju? Na to se nehodí dívat, prosím tě, na leně štampu. To není problém. Čau rodičové, čau strýcu, ahoj teti. Já vítaj, Verunko. Co to zase chcete? To je přivítání. No, to. Verunko, ahoj. Po kom je taká robisko? To je z těch kuřat. Kde jsi byla? Verunko, byla jsi na Májovej, nebo s kam jdeš? Ale ne, jsou doma, jsou na Facebooku. A to je zas do, nějaký nový galán, že? Ježínko, to je tati. Tam si můžeš dávat fotky, lajkovat statusy, příspěvky na zeď. To je jedno, ty tomu stejně nerozumíš. Tomu nerozumíš, to se furt neptaj. Ty jsi doma, já myslela, že ne, když neřve rádio, no. Momentálně mám nedělní sjezdu. Ale pak razím. Kam? Asi půjdeme s holkama na vinárku, anebo do kina, na té honesty. Prý to fakt mega mazec. No to nepůjdeš. Ještě se rozhodujeme. Na takové kino ne. Ale baže, nechoď tam, Verunko, na žádnou ostudu. Teď vám něco povím, to budete čučat. Už jste byli na páře v tom kině? Ne. Já jsem byla. Velebný pán udělají takto a tam se ti objeví, no takováto televize, ano, taková. A v té televizi ten člověk vypadá, no normálně, úplně normálně jak já. Ano, jak já. Čuješ Když to? se na něho dívám. To by byl hokej, tam bychom viděli i puk na takové televizi. Ale jaký hokej, tam se vysílají inteligentní filmy, ty hokejů. Synťa. Inteligent. Kolik to stojí? Tož zadarmo. A ještě ti velebný pán aj nalaju. Tož taťko, kdy půjdeme? Ve čtvrtek říkali. Náš velebný a nalévá. No. A představ si, to vždycky jdeme, je to ve čtvrtek. No, jak s kým chodíš teda? Tož Zevku Hanákom nosí, tak nekam jít, ještě ostudu neudělá. Vždycky jdeme, ona se pro mě staví, tož letíme, teďka i ti to bylo pěkné. Bože, co jsme se nabečeli. O čem to bylo? No, Verunko, tož to já už nevím, ale říkali jsme si s Ečkou, škoda, že to nemá třetího díla. Škoda. Verunko, lesni. Saťa, můžu optat. Skoč se podívat, jestli mají hen prasata ve chlévě vyžrané. Ať tam nejdu zbytečně. Tati, to ne. Zas bych načuchala, musela se jít sprchovat. Dělat nebudu. To je zajímavé, že dneska u toho operativu řízky nenačuchat. To je zajímavé. Měli jste vepřové? Však to byl kuřecí, ne?
Kuřec. Mami, to nebyl kuřecí prsní řízek. Krkovičky. To byl kuřec. To byl kuřací, horní ten, spodní ten, no ten prsní. No už se mě dělalo A já se na ty prasata zajdu podívat, ať ona se nešpiní, když už je nastrojená na kino. No. Bá, furt opečováváš jak Marfušku. Veruno, na to zapomeň. Nikam pro tebe dneska nepojedu, na to zapomeň. Franto, já nevím, co ty se rozčiluješ. Prosím tě, taková děvčica musí mít na každém prstě najméně 2, co by ju chtěli z takové piatiky odvést. Verunko, který je včelka i v kurzu, co? Pochvál se, no. A tak nějaký by se našel. No vidíš, to máš po starosti. Ale teď mám pro vás překvapení. Veliké překvapení. To se budete divit. Já jsem to věděla, kdy a kdo. Mamko, neměli bychom se včel radši ztratit, ať si také nějakou nechytnem? Moje srdce. Ale kam bys chodil, Toníku? Jenom tu buď, ať z toho překvapení si mám s kým kopnout štampru. Ale tož nepůjdeme přece teďka, že nemusíme, Verunko? Jenom si teti. Můžu? A ty to víš. Však. To budeš čuč. Tak. Už ho nemám, já už mám mrtvý. Milí rodičové, byla jsem pověřena Peťu a Ivetku, abych vám předala náš společný dar vašemu výročí. Ať se spolu dál šťastní. Ať to tady spolu vydržíme. Co to je z finančního úřadu? Luhačovice. Jejda, taťko, pro nás 2 Luhačovice pojedeme. Tož děkujeme. Ale není zas. Jste hodní. Užijete si to, odpočinete si. Bude to paráda, uvidíte. No ano, hlavně ty si to tady užiješ. To bude Sodom a Gomora. Tady, to nechci vidět. Budeš poklouzač, víš? Cože, já? Pokluzat? Zadíveta ne. Já ráno brzo stávám. Než se namaluju vyžilným vlasy, to taky chvilku trvá, ne? Já to dělat nebudu, já to dělá Iveta. Ona stává pozdě. Jenomže ona má toho malování na tu hubu také moc, no. A ona je taká žingla, ona ten chybl neunese, nevím. Ale já vím, že to tady špatně dopadne. Buď to pozabíráme, nebo Toníku, ty bys mě na to mohl nahlédnout, co? Kačený, ty jsi nemohla. Nemůžu, Franto. Proč ne? No nejde to. Tož vy nám My totiž jedeme s vama. No, A čumí, konečně, co? Toméku, Mařinoš, představ si, že naši mladí a vaši mladí se domluvili a koupili nám to a my jedeme do Lází jak za mladá. No. A jak jsi to vydržela, mě to neřec. Tož Mařenko bylo toho hubu. To si nedokážeš představit. No ale, počkaj. Co zas? Však je tam napsané, že je to pro 2, ne? Tak co je tam napsané? Ježíko, to je tati. 2 a 2 jsou 4, víš? Oni dostali poukaz pro 2, vy jste dostali poukaz pro 2, ale pojedete spolu, chápeš? Už se nic neptajte. No nic, já už Varmolkyňa prozvoním. Tak pán, tati? Já zavolám kdy a jak dojedu, jo? Tak čaute. No, hlavně, abys vůbec dojela. Aby se vůbec vrátila. A toto je furt u nás. Furt. Pojď sem. Ať nás nečují. Představ si, jak já jsem ti rád, že jedete s náma. Když si představím, že bych s tu mojou měl být někde týden sám, tož by měl z toho šlak trefit. Týden? Týden, ba? No ale počkaj, však tam píšu víkend, ne? To co tam píšu? Tam píšu. Počkej, jak to přečtu? Počkej, no. Elnes, víkend pro 2. Ano, Od středy do neděle. Od středy do neděle. A to co je za blbost? Takový to víkend, to čtu poprvní. Ještě taky delší. Také jsem se tomu divil, když mě to naši mladí zvěstovali. Prosím tě, dělají už lidi akorát blbců. ale prosím tě, když se říká darovanému koňovi na zuby nehled. Ale Já nehledím, já se těším, Maři. Já se budu procházet. Já budu tančit. Já už se tak těším. Je to Proč budeme tady. tancovat, ne? Ano. No. Taťko, ten zešitek s těma krokama na tu čašu si nachystá. No? No? Konečně to využijeme. Beru zožal.
Teda to bude, to bude. No počúvajte, to budeme chodit tančit, budeme chodit nakupovat. Já už jsem si vybrala peníze. Pěkné obchod. Co? Jenom, že my budeme chodit se koupat. Však ano, tam je napsaný jakýsi bazén. A tož budeme plavat. Jenomže já nemám plavky, já jsem z nich vyrůstla. Já si budu muset koupit nové, ty máš. Já se musím teprve podívat, Mařenko. To já... Což to já ti řeknu, že se nemusíš dívat. Ty z těch plavek zaručeně zvyrůstla také. Co? Jak to můžeš říct, prosím tě? Vždyť já už mám 5 roků ustalenou postavu. Vždyť já jsem se od těch posledních moc nezměnila, Maříček, se podívaj. Co ty furt na mě, co si vidíš? Možná 5 roků máš ustálenou postavu, ale v Čalově jsme byli naposledy před 20 rokama. No? 19, chlapče, 19, víš? Ani to si nepamatuješ. Rok jsem, rok tam. 40 roků jsme Je to jedno, jestli rok jsem nebo rok tam. Prosím tě, sedni si ty páprdo. Pandu, radši To si se sedni. mu bude bavit, já přece musím vědět, jakou mám postavu. Se podívej na sebe. Kvůli jednému roku se tady Ale bude se hádat. nehádajte, máme výročí, tak se nehádajte. Ona se hádá kvůli roku. Se hádá. Ticho, nebo to nedohraje. Horší je, že tady je napsané, No, co? že to jedeme za 14 dní. No to já vůbec nic nestihnu nabalit. Na co se chválí? Na víkend. Vezmeš jedny ponožky, 2 trenky a jedeme, ne? A já ti říkám, ty 2 ten vinohrad neudělají. Vinohrad. No. Vy už máte postřihaný vinohrad? My už máme pokoj. Pozastrkované Ne, my už máme pokoj z Vinohrad. Dívej se na mě. To snad není pravda. Je. Prostě nic neudržíš. Co se vám stalo s Ty vinohradem? všecko musíš vytelit. Prosím tě, co já furt vyterím, však jsme jim to chtěli už říct. Chtěli, ale až k tomu bude vhodná příležitost. Jaká vhodná příležitost, však toto je příležitost, jak dělo, tato, Tak tož už- co, Tak no. jim to řekni. Však Už jim to to že řekni, jim to neřeknu, no. tož Posluš co, no. si. Vinohrad jsme prodali a je to venku. Ty jsi prodal vinohrad musím Toníku. takto rozčívat. No, ty jsi ale A blbý. komu? Tož komu? Proč? Tož Peťkovi Hanákovi, starostovi. Furt chodil za taťku, že chce odpočívat a jinde než doma, tož mu to taťka prodal, no. Taťko, tož prodajme to místo starostovi. Vidíš to, no. Můžu tam chodit spolem řešit problémy? Tož to bych Nic nedělal. prodávat nebudu. Do hrobu si to nevezmeš. Toto jsi také vydržela neřešit. Ale však Mařenko furt do mě kopal, když jsme u vás byli, furt dokopaná nohu mám přečákyně volá. No, ale však počkaj, nechte ho. Ty se pochvál, co jsi paskudil. co ještě, no? Co jsi paskudil? No nic. Představ si to, předevčírem ho nebylo. 6 hodin, už zvonilo do kostela, dětka nikde. Já už se strachem, že budu doma, že? No už se trtolil. To by se Co ti to vás hodilo, se že? plantal kola? No. Říkám, tož co jsi tam dělal? No, tož měl to pěkně postříhané, tož se mu to povázal. On ti mu to ještě chodí dělat. No to ještě Tož pomoct. proč mu to děláš, když jsi mu to prodal? To jsi mohla i nám No povázat. tak mám čumět dvoubýváku do zdí, tak jsem se šel projít, podívat se, jak si tam vede. No, Ty jsi hodný teda. ale co hodný, prosím tě, tak to neříká se, že je hodný. Však jsem mu říkala, jenom aby ti dal starosta aspoň kýbl hroznou na zavaření za to, víš? Co jsem ti řekl já? Že já ti na ty tvoje hrozny kašlu. Když dá 5 vína, jsme vyrovnaní. A na tu ti zase kašlu já. Však já si to zařídím. A kdo to dělal? Já nebo ty? A na koho to bylo napsané? To je dědictví po nebožkovi, tatíčkovi moje, prosím tě. Já budu dělat a ty budeš sklůzat, že? Tak jak se užívat? Prosím tě, sedni si ty. Prosím tě, radši si Ještě sedni. nás To vidíš, jo? nenaučuje. Mě to žírá furt. Otevřené okno a vy se tu hádáte, co si Ale však já se s ním nehádám. Já taky ne. Seď, ani nestávaj. Úplně plákat furt. Mařenko, půjdeme. Chátož nemáš kafe. Tož mladí vidíte? mají doje, to, že něco ještě nachystá, víš? Tak naši také. A neboj. Jeli do toho parku s těma vlnama takýma ty No, sklouzavky. jak je tam moc té vody. A naši tam jezdí, ano. Já dojdu sama, domluvíme se sami, já ho, tému to nepotřebuju. Musíme se domluvit, no. No, Kolik však- šatů, No, ano. vezmeme, které na který večer. No, taťko, jdeme.
Co zás? Ale však ho nechaj, on se nedohrali dovírá, ještě. nech se. Ale však my jsme sousedé, tož do nás to také jde, ne? A co když daju gól, když budeme zrovna mezi Ale barákama? já si tě ty koly 500krát opakuju, to učuješ a ju vidíš, prostě tě, když daju, To je Mařenko, rychle ho, výhodně bylo hrozná vtěrka od vás, co stane dlouho. Já už jdu, s pánem Bohem, však se domluvíme. Nalejni, nebo to snurovat. Taťko, já už jdu. Ivetka mě volá, ahoj. Pozdravuju velice. Že hračí mu bude zle. Toníku, tak teda ahoj. No. A nezapomeň, musíme se domluvit, co vezmem a kolik toho vezmem, rozumíš? Neboj se, já se ještě 2krát, 3krát zastavím a všecko to domluvím. No, dobře. Měj se, měj se. Ahoj. Maři, s Bohem. Volá Měj mě se. Ivetka, víš, ano. Počkaj, mě to, oni tu zrovna byli, zavolaj ho, ať si pustí rádio, hned. Pando, Ano, máš si pustit rádio. Rozhlas. cože? Rozhlas. Rozhlas. Proglas? Ale ne proglas. Brno. Brno. Už jsme jim to řekli. Já napsání. Napsání. Letím, Ano, letím. ano, už jsme jim to řekli, Ivetko, ano, rychle to. A poslouchaj, kdy dojedeš? Dobře, no, já ti smažím čerstvého řízka. To víš, že bude kuřací. Ano, to víš, že jo. Ahoj. Ještě, že jsem si nechala ty 2 kotletky. Prej nám budou hrát honem to zesnu. V těchto dnech oslaví 40 let společného života naši milí rodiče František a Marie Valáškovi a také naši milí sousedi Anna a Antonín Falešníkovi z Hroznové Lhoty. Do manželství vstoupili stejný den a dodnes trvá jejich nerozlučné přátelství. Všem jim do společného života přejí lásku, radost a pevné zdraví a božího požehnání všechny jejich děti, vnuci a vnučky. Sárinka, Sofinka, Sabinka, Nelinka, Tedísek a Matýsek posílají babičce a dědovi sladkou pusu. I my se připojujeme k přání a do Hroznové Lhoty posíláme krásnou píseň. Jak kámen tíží andělský střílny a na nás teď čekají hledající. Hned na první moment zaměří stříly, hroty svých stříly. To co je? A Bůh už ví, že jdou šílený blázni, jsou na cestě si. No je motné. Musí taky technický omyl. To Verunka, no. Pěkný dechový máme. Ona tam pustí takovou blbost. Však je to pěkné. Zasloužím. Omlouváme se za malou technickou chybu a teď už posíláme slíbenou píseň. Neříkal jsem to. Kam? Co? Zapomeň. Já už to neumím. Však tady nikdo není. A zatáhla závěse. Co když nás někdo uvidí? Nikdo není. Já už to neumím. Mám neživá čas. I slunce, i nečasem, nehrává čas. Jen sem a tam a srdce právě ten zpěv. Na to lavou krev. Kdybych si vzpomněl. I radosti žár. A tak mi dá čas. S košíkem výstýchů. Pomalý. A na druhou stranu, mamko. Vyprašnou cestou za záhem
úsměvem, teď trubkulem a doprovod nás. My dva a čas, jdem stále dál svou pěšinou, my dva a čas. Už dohodnem se většinou, už víme kam to. Dobrý den. Dobrý, všecko je dnes dobré. Až na ten váš kopec, co tu máte. A čím vám mohu sloužit, pánové? Já myslím, že tady budeme bývat, aspoň doufám, co? Moment, vy nejste servis, okna, dveře, žaluzie, který jsem objednávala? Hojde, slečinko. Ještě vám tady budem dávat něco do rychtiku. Stačí, co toho máme doma. My jsme se sem dojeli to. Zrekonstruovat. Počkajte. To říkáte jináč. Pomožte mě. Relaxovat. Co jsem měl na mysli? No tak v tom případě jste tady správně a já vás poprosím o vaše ubytovací poukazy. Aha, tož ten já nemám. No, ten my nemáme. To víte, to moja. Ten kopec, ten jí dává zabrat. Ale hned tady bude, hned. Já ti řeknu, že jsem s tím kufrem měl také co dělat. Ale toto není ta chalupa, v které máme bývat. Tož nás tady kapárem volů nedostanu. Slečinko. Ano. Můžu si Henkaj sednout a odpočinout si. Ale jistě posaďte se do připravených křesílek, udělejte si pohodlí. Já vám připravím klíče od vašich pokojů. No, už jde, už se vrtí. No. Hned tady bude. Jenomže ona z toho nevyleze, víte? Po ní potřebujeme ten papír. Dobrý den. Teda takové zvláštní dveře tu máte. To kdyby, takové ani kliku to nemá. To kdyby jsme taťko měli doma, tož se z toho piva ani nevrátíš. Se v ten budeš vrtět do rána. Prosím tě, si ty tvoje scénáře, nikdo na to není zvědavý. A podej ten papír, nevidíš, že na to čeká. Je, nezlobte se. Jaký papír? Ubytovací poukaz. Já to tu někde mám. Počkajte, vydržte chvilečku. Já jsem z těch vašich dveří taká roztočená. No, jestli ten papír nechá doma, tak já budu dále vytočený, to si píš. Ale jenom si to v klidu najděte, paní. Jste u nás a klid a pohoda jsou tu na prvním místě. No to jsou ráda. Já ten klid doma furt hledám. Marně. Aspoň někde ho najdu. Toto je ono. Ano, ukažte. Ano. Ano. No, to je ono. Víte, my jsme to tu u vás dostali, tož jako ne toto, bývat u vás. Já rozumím. Vy jste u nás dostali pobyt. Tak. No. My jsme se brali, že to dopřed, teda ne s ním. On si bral Aničku, ta chudera ještě jde, ona za chvíli vyjde. Já jsem si brala taťku, my jsme se brali před 40 rokama, si to představte, v jeden, no co, ať to ví, v jeden den, a to jsme to dojeli aj společně oslavit. No tak ale to je krásný příběh. To je taková love story. To je ale neuvěřitelné v dnešní době. Že 40 roků s jedním chlapem. No co to si je. nedovedu představit. Už jde tady. Anička, už jde. To je neuvěřitelné, se na to podívejte. Anči, neboj se, pojď. Jak kača v čepici. Už pojď sem rovno. Ale však já jdu rovno. Vidím. Ona se zašprejcovala, pomož mi. Pomožte mě z toho, já se z toho nemůžu to. To není možné, no to je ta tvoja kabela. Běž si odšprajcovat. Až řeknu, počúvaj na. Až řeknu 3, to už mě pomůžeš. 1, 2, 3. Dobré.
To snad není možné. Sedaj, Že tu nejsme ani 10 minut a ona jim tady pokazí dveře. Taká ostuda. Dobrý den, jste v pořádku? Paničko, myslím, ten servis na ty dveře budete opravdu brzo potřebovat. Já se dívám. Jste v pořádku? Ať v jakém pořádku? Prosím tě, kdo postavil ten hotel na takém kopci? No, tak pan Jurkovič, no. Ale však počkaj, až já ho potkám, však já mu hnedka něco řeknu. Žádný hložek u kopca, vyčurat není kde, šareňa je vidět. Tak teďka je kamarát. Máte tady někde blízko záchody, No. kdyby jsme potřebovali. Ale samozřejmě, paní, tady běžte chodbičková doprava. Jdeme, potřebujeme, za tím si to povypisujete. Taťko, hlídaj mě tašku, my si jdeme s Aničkou odskočit, protože už to je akutní. Ano. Já si tašku beru, tačko. My jsme hned tady. Ještě kabelu ti budu hlídat, ten nám si pěkně jde. Běžte, běžte. Furt svrkáme, nesaná. Když jsme sem dojeli, tak jsme museli zastavit najméně 2krát. 3krát. 3krát. A už zas, že? Už zas. A my nemáme z čeho, že Fran? Ne. Čuvaj. Bodlo by pivo, co říkáš? Tam teď borlo, člověče. Já to zařídím, počkej. Slečinko, pojďte sem. Nedalo by se tady zehnat někde pivo. Ale jistě, pánové. Ale to či ne, žádné flašky. To není žádný problém, jste v 4hvězdičkovém hotelu. Malý moment, já to zařídím. Vašíku, prosím tě, pojď sem. Ano, prosím. Máme tady nové hosty, postarej se o ně. Tady to je naše obsluha Václav. Samozřejmě. A on se o vás postará. Tak, prosím. Dobrý den, pánové. Dobrý. A nápojové lístky, prosím. Můžete si vybrat. No, my už máme vybrané 2 piva. Roztočte tam 2 kousky a budeme spokojení. Ano, prosím, pánové, 2 pivečka. Hned to bude. Jsem zvědavý, jak to pivo tady natočí. Vlastně jak u nás, anebo po čárku, jak to má být. Moc zvědavý. To bude určitě jak u nás, víš? Jak? To nemůže být. Neříkalo náhodou, že jsme ve 4hvězdičkovém hotelu. To snad musí nějak vypadat. To snad není možný. Šálí mě zrak Tony. Toníku, si to ty nebo ne? Já nevím. Nevím. Jak nevíš? Ty nevíš, kdo jsi nebo co? To jsou já, to vím. Ale kdo je ona, to nevím. Ty jsi mě nepoznal, že? Přiznej se. No já si ti trochu připomenu 60. léta, studentské domy ve Zlíně, střední škola, no Tony, prosím. Počkaj. No, Bětka Sýkurová ze Suchej Lóze. správně, Tony. Sýkorka jsme ti říkali. Jasa. Já tenkrát na těch jižních svách. Tony, mlč, to prosím tě, mě nespomínej. Jak chceš? Ale máš pravdu, ale teď už jsem Holoubková. Ale- A ne ze Suché Loze, ale ze Zlína. Dokonce. A bohužel rozvedená, nebo vlastně bohu díky, Tony. Musím říci, bohu díky rozvedená. Ale tactvo vám podaj ostalo, co? A co pak? Holubek zalétá. Betinko, prosím tě, nic si z toho nedělaj. To je můj kamarád, Franta Vavášek. My se známe, co by děcka. No, to je takový jeho humor, to musíš brát od srdca. Ale Tony vždyť ví, že já mám ráda lidi se smyslem pro humor. To ví, že mi to zůstalo. To surá. A máte pravdu. Pan Holoubek, pánové, byl excelentní záletník. Ale především, vezměte si to, on byl velký workoholik. On stále chtěl pracovat, budovat a já konečně chtěla žít a užívat si života. No prostě se to nedalo vydržet. Nedalo, tak jsem ho poslala k šípku. A co vy, pánové? Vyrazili jste si na pánskou jízdu do lázní? Kež by tomu tak bylo, Betinko. Ne, Není tomu tak. není. Ale kdeže, paníčko, dojeli jsme sem aj s týma našima drahýma polovičkama, víte? Oni si totiž šli odskočit. Hned tady budu. Ach tak, takže romantická
klasická rodinná dovolená, no. No, to jaké to tady bude, to se teprve uvidí. Akorát jsme jim tady zavařili ty točící dveře, to je všecko, co jsme stihli. Tak prosím, pánové, vaše pivečko, už se to nese, prosím. Tak, jedna plznička a druhá, prosím. Děkujem. Tak, no, natočené po čárku, jak to má být, no. Tak tomu já říkám plznička. No hurá! Co tu řveš, jak voják na ruské frontě? Umíš ty se radovat z něčeho jiného než z tého piva? V životě. Bohužel v tento věku už nám inačí radosti nezostali. Dobrý den, dámy. Pánové, bude to všechno, nebo ještě pro dámy samozřejmě něco? To žádná, však my si něco objednáme. Se rozmyslíme. Co jste nám... No, co jste nám objednali? No nic, jak byste chtěli. Včera jste byli na záchodě, my vám něco objednáme a jste tam šupem zpátky. No, já si teda něco dám. My bychom si dali kafe. Vaříte tu kafe? Samozřejmě dámy kafíčko. Jaké to bude, prosím? No, obyčejné. Normální kafe. Ale počkajte. Do kolik je hodin? Víš, kolik je hodin? 2:30. Je, to se nezlobte, já už bych nespala. My si dáme vodu, máme, Anči. A mě dáš, že? Piva se napijem od chlapů. No, tožní. Děkujeme. Však co nebudeme utrácat přece. Paní Holoubková, a vy si dáte něco, prosím? Ne, děkuji Václave. Ještě mě čekají procedury, já jsem objednána na prodloužení vlasu a zahostění řas ještě. Já jsem zastavila pozdravit starého známého, že Tony. Takže děkuji. A jako vy ho znáte? No samozřejmě. Prosím tě, ty ho také znáš, kdo to je? To je miláček Tony. Nepřiháňaj, no. To je moja spolužačka ze střední školy ze Zlína, Bětka Sýkorová. Či si včíl? Tu Holoubková, Tony. Holoubková. No, houbčená. Takže vy jste zaučila na elektrikářku. Vy jste Tonyho manželka? Ne. A co ona? Tak tož já jsem tvoja žena, ne? Vy to řekni. No. Tak to mě těší. Betty Holoubková. No, já jsem Sola Falešníková a taťka si já tak dlouho hledal, že taťko, až si mě našel. No. A máme spolem velice dvě inteligentní a pěkné děti. Obě dvě jejich děti studují vysokou školu, paní. Ano, oni jsou vysoko. Neuvěřený. Vysoko. Však na vysoké škole. Oni jsou krásné po mně a inteligentní po mamce, Ano, víš? ano. Však je to pravda. No, co je na tebe? Je to tak. Ano, no vidíte, takové krásné setkání, na to si musíte připít. Ano, a můžeme vám něco výborného nabídnout. Například luxusní koňáček. To není špatný nápad, Václave. Dáme si panáka na naše setkání, že? No to vůbec není špatný nápad. Co si dáme? Ale co ty tady vyskakuješ, jak ona je jeho spolužačka, ty se do toho vůbec nevzláš. Ty do toho setkání vůbec nepatříš. Nechaj ho, vždyť si dáme spojem poštám, plišek ho nic nejde. Ale to je drahé, jak ho Ale nic nejde. prosím vás, to je v poho. Jako v čermaři. V pohodě. Já vás všechny zvu. Vy to zaplatíte. No samo. Mně to tu za chvíli možná bude patřit, tak problém, jak to tu chodí. Václave, prosím vás, dala bych si dvojitou whisky, buďte tak hodný, ano? Díky. Ano, takže paní, dáte whisky, prosím. Dál, prosím. No, já si nedám nic. Já už chuť úplně přešla po tomto Takže jedenkrát nic. No, mám žádný. Tož nic. Tož my s Frantou si dáme také tu visku. Však to nemáte rádi? To jsme na dovolené, tak si můžeme trošku dát něco jiného, ne? No a ženským, tak mě napadá třeba, když mají tu žáhu, tak 2x bechera. To doma piješ na žáhu, no. Ano, prosím, takže to máme 3x whisky, 2x becherek. Prosím, pane?
Ferneta. Ano, takže to máme 2x whisky, 1x fernetek a 2x becher, prosím. Václave, prosím vás, tu whisky dvojitou jako vždy. Samozřejmě dvojitou whisky s ledem. Samozřejmě. Buďte tak hodný, děkuji. Tož já toho bechera trojitého. Snad nejsi normální. Když budeš na kotina jak měch. Co s ním budeš dělat? Já nevím. Budeš mě s ním muset potom pomoct na pokoj. Já to nezvládnu. Ano a paní Holoubková, tu whisky jakou vám můžeme nabídnout, prosím? Co tam máte, Václave? Skotskou, bourbon. Bourbon. Ano, To bude takže dobrá to volba. máme, Že to bourbonek. Může být. dáme si. Tak, bude to všechno, prosím. Ano, Děkujeme. Už stačí. Co za prosím, pane. Citrus. Ano, takže fernetek citrus pro pána. Nezlobte se, náš tačka je takový vymyslitel. Nic se neděje. Ty jsi hodář, on je na To bude dovolené. všechno, jak citrus. Václave. Děkujeme vám. Ano, díky, Václave. Paní Hrdličková. Holoubková, zatím ještě Holoubková. A holub jak holub. Taťka je chovatel holubu, vidíte to, no a zapomněla jsem to vaše jméno. Chtěla jsem se zeptat, když půjdete pak na ty procedury, Procedury, ano. tak jestli vám nebude špatně, když si dáte takovou velikou štámplu. No, nemusíte mít o mě obavy. Mé tělo už je dostatečně rozprouděno. Právě se totiž vracím z kurtu, takže to bude v poho. To bude v poho. Ty tady jezdíš na skútru. Kde? Půjčovna. Zajezdíme si, Franto, ne? Pušťáme si Ale ne, Tony. Špatně jsi mě pochopil. Vracím se z kurtu. Jo, to. Mám na 2 hodiny denně předplaceného mladého instruktora, tak si dám vždycky takovou malou partičku. No vidíš, mohli bychom si dát 2 hru nebo i 4 hru. Tož to určitě. Že my jsme to probli, Franto. No to nejde, prosím tě, jaké průbly. co by to nešlo? To nejde, na to nebudeme čas. My nebudeme My mít jsme čas. se sem dojeli ozdravit a i víc poznat, že taťko? Chlapi si chtěli vzít mariášky, ale my jsme řekli z vařeku, ne, to my neumíme. A to jsme vzali to. Člověče, nezlob se, že vaří. A jak se tak dívám, to, že jak na sviňu máme jenom 4 figurky. Modrou, fialovou, zelenou a růžovou. No, nedá se, no. A ještě jsme vzali kloboučku hop. Ano. A to je sranda, když se ten klobouček trefí, že to je sranda. Ohromná, no. To mě bude velmi mrzet, že si s vámi No, nezahraju. nás ne. Já myslím, že o moc nedojdeš a my se s Frantou asi picnem do půlnoci, aby jsme to vydrželi. Ještě, že se vracím k tomu alkoholu. Jste hodná, že o mě máte obavy, ale vůbec nemusíte. Víte, já snáším alkohol celkem dobře. Vy jste nějaká profesní přes alkohol. No, svým způsobem dalo by se říci, že ano. Víte, já jsem trochu z oboru, já rozumím a miluji především kvalitní víno. Víte, takže to není u mě žádný problém alkohol. To my ten alkohol také snášáme velmi dobře, že? Někdy někdo aj s problémama. A s velikýma, taťko, že? Tichučko by byla. Veliký. Byla by radši potichu, že? Betinko, dobré a kvalitní víno, tému my s Frantou náhodu moc dobře rozumíme. Ano. My totiž máme každý 500 hlav. Přes 500 máme. Tony, promiň, teď jsem tě asi špatně pochopila. O čem to mluvíš? 500 hlav. Snad do hradu, ne? Tak kde bychom asi nabrali víno? Ach tak, ty mluvíš o tom vinném stromku. No tak, ale to si měl říci zrovna. No, vinném Když to stromku. chápu. Co jste studovali? Ale triku. Tony, Dajme tomu vinném stromku, aspoň víme všetci, o čem je řeč, no. ale Tony, to je úžasné, to jsem ráda, že jsi z oboru. Představ si, že já kousek odtud, od Luhačovic, mám takovou malou vinotéku. U Bětušky se to tam jmenuje. Představ si. A mám tam, Tony, úžasné vzorky. Musíš uznat, jestli jsi z oboru, že třeba teď hodně jde Nový Zéland. No, že Tony,
Přesně. Ale uznej sám, že třeba Kalifornie s tím svým podnebím a podložím, ten buket viny a ta koncovka vína bývá fantastická. Ale nedostižnost Francie, Tony, kterou tam mám zastoupenou, pro vás, To jsem chtěl říct, jo. Bourbonské, Tony, no uznej. No pánové. Jedinečné, no. Vždyť my můžeme udělat... Ticho buď. My můžeme udělat malou degustaci. My máme nabitý program. Na to nebude čas. My jsme sem totiž nedojeli chlastat. Prosím tě. My jsme sem dojeli. No, to ty léčivé vody. A my si na to s Frantou čas najdeme, neboj se. Do toho nám nemudruj. My jsme se dojeli pročistit hlavně týma léčivýma vodama. Víte, paní Hrdličková, no, to však... Ale však všecko stihneme, ne? No, všecko je léčivé, aj to. Já myslím, že s tím nebude žádný problém, že? To se určitě domluvíme, to mám radost. To mám. Počítaj na 100%, určitě. Sej zlatý. To mám radost. To se ještě uvidí, Já paní. už se nesu štample. Protože my to máme nabité, opravdu. Přesně. A To se neví vůbec, jak to bude. Vaše dvojitá whisky, madám. To bude jak bomba, Maři. Váš trojitý becherek, prosím. A to bude bomba. Atomová. Fernetek citrus pro pána. Ty si to dneska užiješ. A jedenkrát whisky, pánové, do jedné nožičky, po případě i do druhé. A nebo aj to je třetí, když se zadaří, co? Jak je libo. Pravda, no. Počkaj, Franto. Teď mě napadlo, že by mohl pronést někdo ten přípitek. Ano. Jak se... Ne, taťko, ty si sedni. Tebe jsem zrovna Františku nemyslela. Tož něco chlopněť může mít na tu štamplu. Že co já, tož ty taťko. A to bude. Taťka A to. dělá mluvčího zahrádkáře. A mám konec. A říkal mě Mareček Světlý, Mám nechtěl. že jak náš taťka začne mluvit, Prosím tě. jak velebný pán při pohřbu. A je to pravda. Co zde zatláčaj? Nehaňbí se. Tak si stoupí. Postav se pěkně, taťko. Pojď. Když to musí být. Když máme to výročí. Počkej, ještě mě něco napadlo. Co zás? Mařenko, ty na těch pohřboch zpíváš? Tož mu to podbarvuj. Tož prosím tě kývni, Podbarvuj mu. až budu moc začít. Ano. Něco o lásce. Tož něco pěkného. No. Lásko, Bože, lásko. Tož na to, že jsme se tady spolem všetci zešli, Kde ťa ľudé na to, aby jsme se tady spolem měli dobře, na horách neroste. aby jsme se spolem měli rádi aspoň tak jak do včelšku a nehádali jsme se tady. A na ten náš pobyt, ať si to tu užijeme spolem dohromady. Tak správně a ať se vám u nás líbí. Bude. Mně se zdá, že to tady bude pro některých až moc ozdravující. To si sedí, tajemníku. No, budu muset jít, procedury čekají, tělo se chce zregenerovat po tom sportu. Teda, ale vy opravdu to tak můžete? A dávajte si pozor, aby v té horké vaně se vám neudělalo špatně. Nemusíte mít o mě obavy. To všechno bude v pohodě. No, to A to když musíte. však ano, když musí, to žad jde. No. Však neudržuje. My zase máme na práci jináčí věc. My máme ještě, víte, my slavy. My jsme vám to, paní Hrdličková, neřekli. A tož ty si to neřekl. Co? Tož to podstatné. No, máš. Podívejte se. My všetci čtyře jsme se brali před 40 rokama v jeden den a tož jsme to aj všetci čtyře dojeli společně oslavit. No. Máme A tak- už to všetci vyjá. A vykládáš to tady všetkým jak pohádku o zvonečku. A však je to pohádka. Ale vždyť to je jako pohádka, že? Že? No. Taková dojemná a vytrvalá láska, to se hned tak nevidí. Já No jsem to třeba ne. po páté vdaná, stále jsem to ještě nepoznala. Bylo všecko, víte. Slunko,
Ano. mrečna Ano. a i krupobytí. Ano. To vám všem ze srdce musím blahopřát k takovému jubileu. Děkujeme. A Betinko, já nevím, lesí je k čemu vinšovat, víš? Žena, jak to můžeš říct? Po tolika ti společně prožitých roků. Přežitých, alebo přežitých a tak. Tož co jí, nemá nějaké špatné léky, že je taká citlivá. Já bych potřeboval vůbec nějakého psychologa. Já se s vámi rozloučím. Jsem ráda, že jsem vás všechny poznala. Těšilo A mě. i nás, a i nás. Pánové, doufám, že se uvidíme na degustaci. A nashledanou. Sná počítaj na tu degustacu. Vidíš to? Dívaj se, jak jí něco řekneš, to hned bečí, jak viná réva, když ju na jaro zastřihneš. Páne bohem, ty bráno, jaká jsi? Sadučka, hovoří po 40 roků. Vzala si tabletku, než jsme jeli. A však máže 3. Furt to málo, jak vidím. Prosím tě, ty cigáne starý, Co? jak ty chodíš ke přijímáňu. Normálně. I ty cigáni už 40 roku nemaří cigáni. A v čem? Že prej měli ve třídě jenom samých chluků a já se dovím o takejto vráně. Že tě houba nebolí, já nevím, co ty chodíš ke přijímání. Já ti už 40 roků vykládám, že jsme byli většinou kluci až na sem tam nějakou výjimku. A toto je jedna z těch výjimek, víš? To ti řeknu, to teda byla výjimka toto. To byla výhybka, Maři. Výhybka. Krutila se jak ponrava, pokrutěná byla jak ta její pálka na ten tenis. Ano, ano. Celá. Vůbec ní bavíte s Co takovou... by se nebavil, teď se mu, já někoho roku neviděl. Šutedu, co si, co? Ale je pěkná muzika. Budete si ještě něco přát, dámy? My ještě nemáme dopité, Anička ještě nemá. A to, že bychom si dali i do té třetí, co? Ano, pánové, prosím, co to bude? Nejsou proti. Ještě nekončíme u vás. Ano. Ale, No. ale tak teda ne, teprve začínáme, teprve jsme dojeli. Děkujeme, Příště. můj manžel už nebude. A můj manžel už vůbec ne. Zase tak. zítra. Zase zítra. Já bych si aj něco dal, tož ale když za mě rozhodli druzí, tož prej nic, no. No a my si s Frantou zajdem kam, aj císař pán chodí sám a bude to hotové. No. Samozřejmě, ale přijďte zas, rádi vás uvidíme, obsloužíme, od toho jsme tady. Až nás někdo pozve, tak... Tak, nashledanou, dámy. Nashledanou, pánové, nashledanou. Nazledanou. Nazle. Jak se klaňal, viděli jste to? To by se měli naučit hospočky u nás, tak se klaňat zákazníkovi. No? To bylo. A co by se neklaňal? Podívej se, co tady stojí to kafisko a ty štample, to by se klaňala já za ty peníze. Maříšek, podaj touka. To je drahé, že? Kafe. Káva. Že 45 korun. Že káva, ano. 45 korun. To může tolik stát kafe. No jak vidíš, tak asi může. No. A já, když jsem říkala, vezmíme tu varnou kolbicu. Ne. A máte to. Ještě, Teď že se to nedoplatí. pivo se nedá uvalit, to je rychlovarné. Chvála pánu Bohu. Na všetkém se bude šetřit, jenom pivo se bude platit. Já tož to teda neho šanci. Ne. No. Zítra si dáme my kafe. Milé dámy, to kafisko odpoledne vám nikdo nezáviděl, vy jste ho nechtěli. Vy jste ho nechtěli, ne my. Ale však si dáme, kolik vy piva, Ano, tolik my kafe. tolik mi kafiska. No to já jsem zvědavý, kdo toho vydrží věc. Ticho. Co, ty jsi zvědavý, co já jsem zvědavá, co Už je Maří? tady, ticho. Už jdeme bývat. Já jej. Tak já vás, dámy a pánové, ještě jednou a oficiálně vítám v našem 4hvězdičkovém hotelovém resortu Zálesí, který vám nabízí nadstandardní služby pro vaše tělo a mysl. Nechte se u nás hlíčkat, jistě nebudete litovat. Já vám zde nabízím seznam všech možných procedur, ze kterých si můžete vybírat. Některé máte dokonce zdarma. Například můžete využít náš hotelový bazén s protiproudem, středním proudem Mám to. a
zadním proudem. A za příplatek samozřejmě můžete navštívit také naše hotelové centrum Vitality. A slečinko, můžete mi říct, co se v takovém centru mě Vitality dělá? No tak v našem centru Vitality osvěžíte tělo i ducha v nejrůznějších typech saun, masážních křeslech, masážních vanách, rašelinových zábalech. No je toho spousta a všechno se dočtete ve vašich letáčcích. No. A jak se tak na vás, pánové, dívám, vás by mohla zaujmout pivní lázeň například. Co říkáte? Cože? Koupat se v pivě? No jistě. To snad ne. Já vám to doporučuji. No to snad jo. Ale sladké dámy, pro vás bychom tu také měli něco zajímavého. Čokoládové zábavy. A co se chlámeš? Prosím tě, co je? Já si představuji, jak vám tam Tatru navážejí tu čokoládu. Prosím tě, najednou si chytli ty vtipálku. Prosím tě, no tož to byl vtip. Nebo by se mohlo zastavit na tak hňup, ty. Pravrchové. No, čau, Nevšímejte si. To je škoda. To je škoda, toliký čokolády. Ano, aj toto. No, zaschne to potom a co s tím, že? To je ale... To, my bychom si vás toho vykůsali, že Franto? Slečno. Nevšímajte si. Vy si nevšimejte. My se na to večer podíváme a my si v klidu vybereme, protože je toho moc. No. Je to velice pěkné. Já, jak se na to tak dívám, já myslím, že s Frantou my máme vybrané, my si dáme tu pivní lázeň, no a ženským, třeba ty elektrické křesla. No. Jenom aby se nezapomněl, že se v ten pivisko máš koupat, ale je to pít, víš, ty chytráku, aby jsme se doplatili. Ty máš 3 piva vypít raz 2. Prosím tě, tady budeš tu doplacat pivisko, ne? Paní. To žádné... No. Nebojte se, to by jim nechutnalo, ona je to totiž pivní směs. To bylo To teďka byste se divila. Ty k našemu tatovi trčí šláušek aj z kvasu. Já, to je ticho, a ty si myslíš, že já to nevidím? Do tohoto rukáva si utírá kvas, do tohoto sopel. Já to oškrabuju, já vím. Normální tichovu, to se nevykládá takové věci. Já už vám tedy konečně připravím klíče od vašich pokojů. Já předpokládám, že chcete být vedle sebe, když jste přátelé. Ano, tož nejlepší by, Ječko, bylo, kdybyste nám ty apartamenty dali vedle sebe. No jistě. My jsme aj tak podomlouvaní. Něco vzali oni, něco zas my, aby jsme to k sobě neměli daleko, že tak? Ano, já nemám otvírák na pivo, ten má Tonda. Já mám štample a kořálku máme oba, že? A my jsme doma zapomněli štánglu lovečáků, že? No, ale nůž jsme si vzali. Aha. Prosím tě, já jsem vzala ještě 2 kroky Kavadosa. No, máme všetského dost. Prosím vás. No. Vy jste si vůbec nic nemuseli vozit. Jste v 4hvězdičkovém hotelu s plnou penzí. To znamená snídaně, obědy, večeře. Dále je zde k dispozici denní a noční bar. Vše je tu jenom a jenom pro vás. No, tak, ale když už jste si teda něco přivezli, tak prosím vás, použijte na pokojích chladničky. Ano. Ledničku. No. Ale my nemusíme jim zapínat, my můžeme jim pošetřit elektriky. My si to můžeme dát ty škvarka, ty klobásky za okno, je chladno. Vy pošetříte, ale tož my ne. Tož my tu ledničku budeme potřebovat, protože taťko, já jsem vzala ještě 2 omniovky sádla, a i s jaterkama. Já, tož to si dáme, Franto. No, já bych ještě chtěla připomenout, že večeře, a to dostatečně energeticky plnohodnotné večeře, se podávají v naší restauraci v 18 hodin.
Dneska zde máme také živou hudbu, takže nevím, jestli je to pro vás aktuální, mohli byste si zatancovat. Což to tam můžeme jenom tak dojít a zatancovat si. No samozřejmě. Manko, já bych tam nechodil jenom tak, já bych si na sebe něco hodil. Půjdeme. No, Tak už můžeme jít takže bývat. já vám přeji příjemný pobyt a pokud by se vyskytl problém, být sebe menší, tak mě najdete zde v recepci, ano? Takže nyní dostanete klíče od vašich pokojů, pokoj číslo 1, pokoj číslo 2, aby se vám to dobře pamatovalo. Ty býváš se mnou. Takže pokoj číslo 1 A kde jsou ty pokojíky? pokoj číslo 2. Já to je, jaká pěkná jednička. Ale já jsem se chtěla ještě optat, víte, jestli na těch pokojích máte aj záchodky. Paní, každý pokoj je standardně vybaven sociálních zařízení. No však ano, však já vím, ale jestli jsou tam aj umývadelka a někde viděl WC, takové ty ano. malé mydelka. No, to je právě ono, mamko, to je to sociální zařízení, běž. Však já vím, no. Ty se vyptáváš furt na samé blbiny, běž vybalovat. Ale takhle toto je velice důležité. To je důležité, Tonko. Je. Vy vybalujte a my si s Toníkem za tím odskočíme. A kam? No, jde se podívat, co se bude vařit a tak, že? No, přesně. Ale však záchodek je tady, umývadelko. No ale co když mě to chytne na chodbě? Já musím vidět, že mám jít na chodbu. No. Vybaluj. Ťukneme na sebe, Anči. No však ano. Až to uděláme. Už za ty. Jste velice hodně šecí. My už jdeme bývat. Recepce. No, Maruško, prosím vás, mám tady urgentní problém. Doběhněte. Ano. Ano, děkuju. Jaruško, no, že to není špatné, když si někdo objedná trojitého bechera a 2 nechá. No, nedáš si panáka? Václave, možná by podnul, ale až později. No, Já to Jaruško, no, ale konečně trošku normální lidi. No, aspoň nebude taková nuda. Ty máš vkus. Jarunko už běží. Ahoj, Václav. Ahoj. Co pak? No. Máruško, přijeli noví hosté z vesnice a vypadá to, že jsou v takovémhle resortu poprvé. Je potřeba na ně důrazně dohlédnout, ano, protože s nimi nejspíš budou problémy. Samozřejmě, spolehnete se, všechno zařídím, jako vždy. No a kde jsou ubytovaní? Dala jsem je na ty staré pokoje, tady na 1 a na 2, aby je měla na očích, no. Výborné. Víte, já bych něco potřebovala vám říct. Kdybyste sem šla za mnou, ať to nemusí moc křičet. Ano, Protože poslouchejte, už je tady naše recepční a všechno jí svěříte, ano. Dobrý den. Dobrý den, no. Co byste si přál? To je paní Maruška. Jejda, vy jste Maruška. Tož to je pěkné jméno. Co pak? Teda vy máte pěkné jméno. Představte si, že vy ty záchodky máte pokazené. Ne. To, že ano, chybí vám tam ta šňůrka na spláchnutí. Ale nic se nebojte, dětkovi se to stává doma furt, utrhne to, hodí to, kam si to šláhne, nevím kam. Já jsem to zadeklovala, leďte pro kýbl, ničeho se nebojte. Prosím vás, Dneska je to klidu. Pojďte za námi. Také tam nemáš tu šňůrku. Pojďte za námi, ano. Tož na záchodku. Vy jste z tohoto hotelu. Tož to je Maruška. Ale já jsem si dávala za okno ty věci nekeré, aby to bylo v chladu. Za okno? A to jsou ty nové okna, to tam tak zakřapkalo. A tož se bojím, aby jim to nepokazila. Milé dámy, půjdeme zde na pokoj číslo 1. No já to mám akutní. No, tam je to takové akutnější. Tam nám to ukáže. Tam si to všechno spolu vysvětlíme, že ano, tady Vy prosím. jste hosté. Všetci velice Ano. hodní a laskaví. No, pojď. Hned tak nevidím. Ano, pojďte. Okýnko zavřeme a záchodek. Jarunko, záchodek spláchneme. Už běžím. Tak mám pocit, Václave, že ten servis na ty okna, dveře a žaluzie budeme brzy potřebovat. No, Jaruško, také mám taký dojem.
než náručí nás vyprostí, ta noc to klíčem brány parku odmyká. No ale říkám ti, Maři, že tej vtáčeny mám už plné zuby. Furt se do nás kafře, furt se taťkovi vnucuje, však já už jí brzo něco řeknu. Však počkaj, ty holuby, co si dá. Počkaj, to si za ráneček nedáš. Prosím tě, taťka neříkal, že preju poprvní ani nepozná, že vůbec neviděl, která to je. Jedanečku, ale však já ti dám, však počkaj, ještě jednou doběhneš. Máři, počúvaj. A jak jí to tak mám říct, jako? Máři, tož jak jí to mám říct? Co? Co se stalo? Máři, ty spala. Člověče, mě to teplučko bere. To bere. Co jsi něco říkala? Tož moc jsem toho říkala. A co? Tož o tej vtáčeně. Jo, o tej ženské tu ani nespomínaj, nebo se tu objeví, prosím tě. Ta je moc chytrá, víš? Jenom, že náš tata nevíš. A pořád si s ní domluvá jakési kšefty. Pořád, že prej bude prodávat víno. Já tož to sas přepočítal. Toto vidísko radši veznu a vylou to do kanála. No tož ale nebuď hloupá, však ona vám zaplatí přece. Mařenko, peníze nejsou všecko. Tož ale ona jich má, jináč by to nebyla Anči přece. No. Máři, prosím tě, však my jich nemáme a jsme tu. Jak to můžeš říct? To je také pravda. Kdo ví, jakýma černotama jí vydělává, víš? Potvora jedna. No. Nechte to. Toto je ostuda, to je hrozné většur až někde do Brodu Uherského. Máš šláhni po nich něco. Mně se nechce stávat. No a reaguju? Ne. Aby se jim něco nestalo z toho pivíska. Jim, prosím tě. Večer to pili ráno a ještě si do toho lehli, no. Co potom chceš? Co to může potom dělat? Mě by jenom, Mařenko, zajímalo, v čem je to pivísko tak léčivé, víš? A to ti řeknu já, v ničem. To vymyslel nějaký chytrák, aby nalákal chlapů do lázní, víš? Ano. No, říkala jsem tatovi, neboj se, na hlavu to nebude. To bys musel být nejméně inženýr. Takých inteligentů by byla plná republika. Jejda, Mařenko. Tačko. To tu tak. Tak kdo je tam? Příšerně chrápe. No halo, pánové. No oni snad pak usnuli tvrdě, nebo co? Tož ona jim, paní doktorko, ta, co jich do toho ráno dávala, řekla, ať se uvolňá. A tož oni se uvolnili, no. Oni jsou poctiví ve všeckém. No ano, uvolnit se, víte, to je takové to krédo naše, ale vedle probíhají masáže u relaxační hudby, no a to je prostě, to uznáte, no, to je nevhodné. A to si představte, paní doktorko, že někdo takovou to rajskou hudbu počúvá noc co noc. Už 40 roků. Ano. No, tak. 40 To bych roků. nepřežila. A zvykla byste si. Co vám také zbývá, že? No, takže vy chcete říct, že pánové jsou vaši manželé? No. Už je to tak, že Anči? Ano. Ten bílý je Aničky, tento černý patří ke mně. My jsme se, víte, musím vám to teda říct. Však řekni. Už jí to teda řeknu. No řekni. My jsme se brali, my 4, před 40 rokama společně v jeden den jsme měli svatbu, že? Ano, to je úžasné. A to jsme to dostali od dětí jako dárek sem dojet, sem bývat a oslavit to spolem. No. To je úžasné. 40 let. No, když se na to dívám, to je obdivuhodné. Já vám musím popřát. Já vám gratuluji k takovým i tady paní musím, tady halo. Já vám musím popřát, protože to je obdivuhodné. No je to k čemu? opravdu. No počkajte. Ano. No a chci se optat. No a váš pan manžel ten nechrápe? Jejda, víte, já nejsem vdaná. Sice byla jsem,
Ale teď mám přítele. No je to úžasné. Ano. Co říkala? Že má přítele. No však ale on tak, pojďte si, paní doktor. Co pak? No ale i on může chrápat, ten přítel. No nechrápe. O mě především trošku mladší jak já. On začne. A já vám přeju, abyste to zase vydržela vysnit třeba za ty 40 roků. Vy jste milá, v to nedoufám ani já, ani on, ale jste milá. A proč ne? No. Ono se to někdy tak stane, že? A chtěla jsem jenom tolik, já nejsem lékařka, takže mě nemusíte tak oslovovat. Já jsem terapeutka. Vy jste zdravotní sestřička. No tak, to je velmi podobné, dá se to i tak říct. Máří, přihradil jsem. Anička má problém. Ano, paní ano, tak co pak byste potřebovala? Radu nebo... Tož ano, chci poradit, víte? Ano. Já jsem se teďka i dala na tu dietu. Aha, na dietu. A tož bych chtěla poradit, tož aby ze mě nebyla ta... Aby se to nepřehnalo. No, ta anorexička. No, paní, ano, to se nemusíte obávat. Ne. Víte, u toho je nejdůležitější pohyb, u té diety. Tož to jsou ráda, no. Já se na pohybu. Aby se to uhlídalo, Ale žlánči. to bych chtělo odborníka. Víte, já jsem přes tu rehabilitaci, uvolnění. Paní kolegyně. Tady To je. Jarunka. Co se to tady No děje? to je tady úplně zbytečné. Pánové se uvolnili, víš? No to prostě, to je neřešitelné. Halo? No počkejte, to mě chcete říct, že oni takhle tvrdě spí? No, že Anči, už pěkně dlouho. No, tož už 40 roků a my jsme to sem dojeli společně oslavit. Ale Aničko, to ano, ale v Čilné ona se ptá paní doktorka, jak dlouho chrápu. Já tož, co do toho piviska vlézli, tož spěch. To je příšerné. Paní Falešníková, čeká nás masáž. To s Anči už jdeš. No já jsem Falešníková. Pardon. Paní Falešníková, tak nás čeká masáž, tak se půjdeme připravit. Ano? Řekneš mi potom. No. Počkaj. A kdo mě bude masírovat? No já, paní Falešníková. A co se bojíte? Já mám jemné ruce a cit a jsem školená na kdejaká těla, takže můžeme se Tož ale abych to cítila. Ale mladých to stálo tolik peněz a vidět, budete lechtat. To se nebojte, pojďte se připravit. Tak. No jdu teda, no. Potom půjdu a já. Anči, drž se, řekneš mě, jaké to bylo. Prostě tož jaké to bude. Však se na ňu podívaj. Tak pojďte honem. No, jdu. Položíme se na Tož stoleček. kama, tady kato. Položíme se na stoleček, hlavičku dáte do díry. Tak. Já jsem vás chtěla požádat, kdybyste pány obudila. Ano, já to zařídím. To je na vždycky. Běžte pryč a já to zařídím. Já zavolám Lucinku, ona je má na starosti a zesílíme vedle hudbu. Děkuji vám. S tím já už si poradím. Nashledanou. A musím se já rozčilovat. Furt se musím rozčilovat aj na dovolené. Vstávaj. Už se konečně obuďte. Tončo, vstávajte, tato. Co mě lezeš? Do snu! Já ti lezu do snu, prosím tě. Podívejte se na sebe. No, celý hotel je hore nohama, už tu byly 2 doktorky, všetci se na vás chodí dívat jak na zvířata do zoologické zahrady. Jak tady chrápete. Maři, my nespíme. Máme jenom zima na oči. To vykládaj někomu. A já tomu stejně nerozumím. My tady odpočíváme, jak chtěla ta paní, co nás podávala do toho piva. Všeckým to vadí. No. Jak si na ten Steven Franto, já už mám to piva. Skoro. No, vidíš to. Musíme si poručit. Čanko, mohla bys skočit dočepovat, co? No. A to víš, že já mám tak čas. Já jdu na tu pedikéru, budu mě dělat paty, nechty, potom jdu na masáž a potom je oběd. No, tak už také začněte se chystat. A kde je moja? Anička už se mastí. Anči! Kde jsi? Máři. No. Ne, to až tak.
To je hrozné. Lesti, já toto vydržím. Mamko, nemluv, jenom si odpúšťaj paru. Moc se nesmějte, protože tu byla jedna doktorka, šla zavolat druhou doktorku a půjdete také a vás ten smích přejde, víte, vás přejde, no. A já už jdu, podívejte se, já nemám čas tady s váma vybavovat, no. Fuj, tady ale horko, že to Niku. Ani nemluv. Smrad je tady, fuj. Huba sa mě slepuje, člověk. Vyzul jsi vůbec ponožky? Tak se naber si toho napísanou a máš to, no. Nepotřebuješ nikam chodit na pivo. A já už jdu. Začněte se chovat trochu jak normální lidé. Nemusá všetci vědět, že jsme dojeli zrovna my. Nemusá to o nás všetci vědět. Trochu nenápadně, oba dva. Hlavně, že ty si nenápadná. Běž si obrúsit paty, ať sa ti dobře ve Vinohradě stojí na hrudou. A jde, jazyk ti můžu vzít na šplu. Franto, já nevím, co furt všetkým vadí. Děláme to, co po nás chtěli, děláme. Ale furt tady na nás bude někdo hůškat. Já tomu nerozumím. Pánové, co mi to tu děláte? To je ona. Proč mi to tu děláte? Celý hotel je vzhůru nohama, to jenom kvůli vám. Houby. Ale tož, slečinko, ležíme tu, jak jste chtěli, ležíme. Relaxujeme, tož co nás zase neudrujete. No to sice ano, ale jak odpočíváte? Je vás slyšet až do prvního patra, pánové. Opravdu by to takhle nešlo. Houby. A nebyly to naše ženské? No. Kde pak? Nikdo jiný tu totiž nebyl. Tak všu, pánové, z lázně. A pěkně na naše masážní stolečky, prosím. A myslíte, že vylezem? Já se vám lehko. Packy nahoru. A jako co na těch Toníku. masážních stolečkách budeme... Prosím, jeden pán. To jsou masážní stolečky. Aha, a co? Položíte se na bříška a budete čekat na masáž. Na to my už se s Frantou těšíme, že? Na tu masážku. To věřím. Kdo nás pomastí? Výslečínko, co? Možná ano, možná ne. To si ještě uvidíte. Prosím, udělejte si pohodlí. A zatím nashledanou, pánové. Nashledanou. Franto, já ti řeknu, že ty masážní stoly udělali velice blbé. No? Já nevím, jak na to vylezu. To se jí řekne, vylez na to. Ale ona nemá takové banděro. Je to moc vysoko. Já tam nezvihnu nohu. Jak jsem říkal, velice blbě udělané. Tady nemělo být Jura jenom na bradu, a i na břuch. Ale ženská na tom určitě neležela nikdy. Toníku, a to víte, na nás pomastí, co? Jestli táto, nebo ta druhá, anebo ta třetí, co? Franto, já myslím, že to bude úplně jedno. Oni jsou mladé všechny tři. A představ si, jak do nás zaboří ty prstečky. Jak do těch faldíků pěkně zajedu, no to bude něco. Ale pozor. My nesmíme usnout, nebo z toho bude zase i zle. Proč? No právě. No, Já když usnu, proč? to až hned chrápu, já za to nemůžu. To chrápání by snad ještě nebyl takový problém, ale představ si, že usneš. Ona na tebe zatlačí a ozve se. Ale nebojte, pánové, Co to je? Franto, drž se pěkně toho stola!
přijímat a nic víc nevnímat. Počkaj, já ti řeknu, budeš mě točit a tak ňabe, ty křečákyně netoč. A něco pěkného k tomu aj řekni. No, pojď. Luhačovice 2011. Jsme tu na dovolené. I slunko svítí. No a počkaj. Je No, to krásně. Berňa, já řeknu to hlavní. Máme 40. výročí manželství a to jsme to sem dojeli oslavit. Ano, ano. Mamka už řekla tu krásnou pohádku. No. A sedí u prameňa a pije. No, řekni ale, co piju, protože to bude potom vypadat, že piju Bůh ví co, víš? Ano, ano. Mamka pije tu léčivou vodu a věří, že bude zdravá. No, konec pásku. Teď mám žízeň já. Ale Že musíš to do té kamery, by si to mohla odpustit, budu se na to dívat tvoji pravnuci a co si potom řeknou, no. Ty můžeš vědět, jakou já mám žízeň, co? Co žízeň, to máš z té včerejší degustace, tu tvou žízeň. A co bych nevěděla, tu žízeň, však já tě po 40 rokoch ti vidím do žaludka a ještě kousek dál, prosím. To je zajímavé. Ty víš přesně, jakou já mám žízeň, že? Vím, však kdo ví, co vám tam nalévala ta baba. Však to tvoje chrápání v noci, to se nehodilo. Anička tlukla na stěnu, protože nemohli zamhuřit oka. No. A já jsem si musela narvat štuple do uši, abych vůbec se trochu vyspala. Já jsem si to zapomněla vytáhnout. Narveš si štuple do uši a potom tady řveš na celou do koláru. Už to mě nemůžeš říct. Ahoj, Ferry, poznala jsem tě po hlase. No, ahoj, vidíš to, a potom kdo tady řve, víš? Ahoj. Promiňte, paní Marie, nevšimla jsem si vás. Můžu na chvíli, že? Můžeš. Jsem ráda, že vás vidím. No. Jak je ti, Ferry, po včerejšku? Je mu zle, paní Hrdličková. A já právě mu říkám, kdo ví z čeho. No, kdo ví z čeho. Prosím tě, vůbec nepočouvaj. Ona tému vůbec nerozumí. Ona pozná tak bílé a červené a to je všecko. No my jsme otvírali opravdu ale samé kvalitní láhve, paní Marie. To Jenom, není že... možné, aby mu bylo špatně. No, mojho manžela je všecko možné, víte, a někdy se může stát, že je v těch sedmičkách kdo ví, jaké víno. Ale ne, to se mi nezdá. A zapomněl jsi, že já poznám ještě i růžové, víš, zapomněl jsi. To se mi Bílé, červené, růžové to poznám. A hlavně, paní Hrdličková, mám takový ten 6. čuch na všelijakých takých lidí. Takových falešných. To já taky. To já taky, no, paní to Marie. já poznám právě. A propos, kde máte falešníkovi, Tonyho a jeho manželku? Oni jsou na hotelu, že? Ne, oni jeli do obchodňáku nakupovat, hned tady budou. Ale my přece nevíme, kde jsou. Vůbec Jak nevíme? Nevíme. No, to nevadí. Nevíme. Nic se neděje. Já ještě neodjíždím a vy doufám taky ne. Sejdeme se určitě ještě. Já je tak ráda uvidím i vás. Vy jste totiž tak milí a sympatičtí lidé. My? No určitě. A my jsme. A že večer se sejdeme někde na kafičku, na zahrádce. A sedneme si, Ferry, do báru. Ale nebudeš. A prosím tě, mohli bychom už s Tonym konečně domluvit ten náš obchůdek. Co na to říkáš? V báru sednem a domluvíme. Sednem, domluvíme. Určitě. Tak to jsem ráda. To jsem ráda. Nebudu vás zdržovat. Jsem ráda, že jsem vás viděla. Paní Marie, těšilo mě. Těšilo mě. Pápa, Ferry. Ferry, pápa. Pápa. Co jí máváš, jak Co je? malému děcku? Ani našim dětskám, když šli do mateřské školky, tak nemával. Se nehambí. To jsem se teda dožila. Výročí máme. Co si s ní furt domlouváš? Co můžeš si s ní domlouvat? Však tomu obchodování vůbec nerozumíš, v životě nic nepodnikal. Ale to ti nemůžu říct. Pokazila bys mě biznis. No. A že ty nekazíš výročí, to ti vůbec nevadí. Já jsem se tak těšila, jak si to spolem užijeme, jak budeme sami a s Tondu a Zaničku budeme chodit pěkně po té kolonádě.
A tancovat, a ty si co se domlouváš, co jsi ženskou? Nebeč. A co jí chceš prodávat? Když nic nemáme, máme jednu káru a pichlou ještě k tomu a sekačku, která se pořád kazí. Nebeč. Tebe neprodám, tebe ne. Však já vím, kdo by ti pral, kdo by ti dělal tu službu, tak jak já. Ale však Pán Bůh to vidí. To vidí. Už jsou tady. A i vy jste tady. Tak, koupili jsme košelu, pěkná, že? No, taťka taku nosí už 40 roků. Akorát velikost vždycky vezmeme větší, velice je pěkná. A co ty bečíš? Ani se neptaj. Co se stalo? Zastupila ta ženská. Ta dcera? No. To teď já jsem tu teďka i potkala, já jsem si fotila, co si obratně vlezla do záběru. A já jsem si říkala, že já ti vrcho jedna košelu. No je to tačko. Ale prosím tě, už ju dejte na pokoj. Ale prosím tě. A ty máš Toníka, co? Však tady je vedle. No, není, no. Kde ho máš? Tož hejkaj, a on si vykladá z tu můru. Co tam děláš? To ona umí. No pojď sem, honem. Vidíš to? Jenom furt vás otravuje, furt. Anči, naber si toho. Není to teda Bůh ví jaké, ale tož se přemáhám a piju to. Počkej, já se musím z toho to... František mě u toho vyfotí. Vyfotíš nás, Aničku. Co? Počkej, Franti, tak... A jsem vás šel točit, tož co vás budu fotit? Ale co je po tvojem točení, já chci vyfotit. Dávám si toto, prosím tě, já si jdu na pustík. A vyfotíme se, my se s Aničkou kamarádíme od mateřské školky, my chceme mít fotku společnou. A, tak si tam stoupníte teda. Počkej, Maři, počkej. Tak, dalečko, to je. Tak. Počkej. Co bečíš, co šklebíš? Se na to budu dívat celé generace, co si řeknu? Že jsem měla předtuchu. No, už se směje. No, už je to. Takže jak to ještě ale se sády neusměla? To se může pokazit ta fotka, ještě raz to vyfot. No, tož na štorc. Tož ale abyste se tam vlézli. No se zdrcníte. Táto, Henkaj mají velice levné pivo. Ale Pojď na jedno. počkej, Co se vlezeš? lezeš nám do fotky, my se těšíme. Vy jste tady k sobě toto, hento. No, to už pojď. No. Toto, tento, no. Tak Už je to. A jdeme na to pivo, Pojďme. pojď. Ale kam na pivo? Však jdeme tančit přece. Nebudu tančit. Jen tam jde. A na co jsi zbral ten zešitek s týma krokama na tu čaču? No, na co jsi zbral? A ty na co jdeš na jedno? Na jedno nebo na komicu dvě? z toho 2, potom mají 3, pak si unavený a já jsem si vzala nové náušnice a nové boty. Mamko, Ty jsi mi pomohl. ty všeckému vždycky tak snadno uvěříš. Já ho věřím, co ho věřím? To, že došel slavit se mnou nebo s tím pivískem. Máš to něco řekni. Když mám žízeň, tak si jdu napít, ne? Že já, když mám žízeň, to se tady napiju. Však máš tady právě. Toto asi budu pít, ne? Nechaj jich, pojď sem, ať si jdu. No, vidíš to, mamko, jak si rozumná. Vy se tu Ano, klidně protože lečte, jsem ráda, že tě chvíli neuvidím. vy se tu klidně lečte a my si na to pivo s Toníkem odskočíme. Jenom abyste se nepřeléčili vy. Mamko, dívej se. Henka, jak je ta zahrádka? No, Už tam budeme sedět. Když něco budeš potřebovat, tam nás najdeš. no, tak No. běž. Ahoj. Však máš jenom na jedno pivo, víš? Ostatní jsem ti vydělala. A můj nemá ani na jedno. Já už jich vidím, jak cickají jedno pivo s polem. Chill, ale vážně. No, co se stalo? Co si s tou ženskou furt domluvám. Musíme zjistit, co. Však já vím. Nechce A mi to dědek furt, co si šušodí. Nechce mi to říct. Já se bojím, aby neudělal nějakou chybu. No. Aby něco se do něčeho nenamočil. Víš, jak je to v dnešní době. Namočíš se do toho a nemůžeš z toho ven. Potom. No. A on je hloupý a důvěřivý. No, a co teďka? Co ty o ten víš? No nic nevíš. Však já také. Tak musíme to zjistit. Nejlepší by bylo, kdybychom se za něco převlékli a šli večer do toho báru. Víš? Co vás? Ono nás pronásleduje furt. Počkej. Nedívej se tam. No teď se tam nedívaj. Nedívej se tam. Ček, já ti řeknu, co se tam děje. Došla ta z té recepce a i ten klaňací číšník. To je podnik, to jsme se dostali. Jsme se teda ubytovali. Zvoní telefon, počkej. No však vrtí To ti u to nás doma něco. Už
však ho nemáš, no. To je Verunka. Verunka. Ahoj. Ahoj, Verunko. Počkej. Verunko, a to všetko dobré? Ano, a co sledky, kolik nesu vajec? 6, a tož to je dobré. Ale ani na zelené bude 12. To je dobré, no. Na zelené trošku. A poslouchaj, a ináč co? Prasa. Naše prasa. A co? Jejda. Počkaj, taťka tu není, včelkaj. Anči, prosím tě, běž ho zavolat. Verunko, teta ho musí zavolat. A co se stalo Nevím, počkej. Verunko, počkaj. Ale mám teda Zavolaj ho. A řekni mu, že prasa, že je problém. Prasa, nechce, co... Počkaj. Vráti prasa! A co mu je? Co říkal? Tož co mu je, prej? Verunko, prosím tě, co mu je? No. Nechce žrat. Vydrž, teta mu to říká. Nechce žrát! Ham! Tak ať zavolá doktora, no! Co říkal? Ať zavolá doktora! Verunko, je potřeba zavolat... No, že ona zavolá doktora, doví, jakého to musí... Víš co, nikoho nevolaj a počkaj, taťka ti pak zavolá. Běž ho, prosím tě, zavolat. Už koho tého doktora nebo... Mojeho. Vráti. Ano. Vráti! Pojď sem! No už letí, jejda, ten uciká. Jsem na popluž. Šopa, člověk si na té dovolence ani to pivo v klidu nevypije. Pivo, co je? má pivo, Verunka volala, že prasa je špatné. Halo! No proč to típla, však už jsem Tož aby neprovolala, počkaj. Jejda, nějakou, tož to jsou zvědavá. Co se děje? No, halo? Počkajte. Halo, tata! No, proto zavolaj doktora, co? No tak si ho najdu v seznamu telefonním a je to, ne? To je taky problém. Běž křičat jinde, tady nevědí.Ci se na nás dívají, on tady řve, víš. Anči, ale to bylo, chápeš to? Jsme se kolem toho nachodili, tož to větší, to velik. Však měla být příští měsíc zabíjet. Však právě, nebude nic. Dobrý den. Máme na sebe ale štěstí, že? Nebo aj smůlu. Tož to bych neřekla, no. A to jsme moc hluční, že? No nedá se, no. Neříkaj jim to. A co by jim to neříkala? Však ať víju, jak to máte doma. Co máte za problém? Ale to oni nemůžou... To oni nemůžou pochopit, Co se stalo? Tož co se stalo? Maříka mají doma maroda. To si nedokážete ani představit. Někdo z rodiny. Prasátko jim onemocnilo. A jak na svíju to veliké. No Maří, kolik to má? Najméně 160. Tož ale už jsme tu 3 dní, tož to může mít 170. Ne. A víte, co to je? Ne, Janči, když pokluzají naše děvčata, to bude mít 140. Tož ale aj tak, příští měsíc zabíjačka, my jste tu s tím počítali, že dostaneme tlačenku a nic. Máři, toto je hrozné, tož toto je trápení. A tož se nezlobte, je nás moc čud, že? Tož je nás moc čud, nedá se. Ano. Tož co čud? Protože to je problém, to oni nemůžu pochopit. Jo. No je vás, čo hulákáte tady na celou kolonádu. Tož však až se dozvíš, proč? Až se to dozvíš. Nasadaš, je to veliké levo. Nechceš rád, chápeš to? Pojďme, trákové. Však právě. Však jsme počítali s tu tlačenku. Tony, jsem ráda, že tě vidím. Prosím tě, už jsem se domlouvala s Ferry, že bychom si večer sedli v báru a konečně, prosím tě, domluvili ten náš obchůdek, kdyby si udělal čas. Ať už to máme v pořádku všechno. Já myslím, že by to šlo, Franta tam dořeší, to je jejich prasa. Já se s ním domluvím a večer v baru to podepíšem a bude to. No tak to jsem ráda. Co chceš podepisovat, prosím tě? Co chceš prodávat, jak nic nemáme? No co? Do toho mudruješ furt. Pořád si stěžuješ, že nemáme peněz a včil. Když se po lehku můžeme dostat k hromadě peněz, tak nebudeš dělat problémy. Nechte ho, prosím tě, ticho buď. Tož to bych chtěla vidět. Prosím vás, paní, ano, nemějte obavy. Ono v podstatě o nic nejde, to je jenom taková malá kapka v moři v mém podnikání. Jenom abych vám to osvětlila zrovna dneska, jsem se stala spolumajitelkou v hotelu, v kterém bydlíte, tak se svými společníky. Stěhujem se. No a všechny vás zvu, srdečně jste zváni, kdykoliv můžete přijet, Tony. Čuju. Ale už jsme tam byli. Ne, my nemůžeme dojet. A co zás?
Však chceme je do jiný hlázní. No do kterých? Tož do Františkových. Ale to je na druhém konci republiky, No to je za hubnem. Však právě proto. Budeme poznávat krásy naší republiky. My pojedeme, víte, paní Hrdličková, zase i jinam. Aby jsme poznali všecko. V Karlových Varech není hezký. A víte co, já vám něco řeknu. My totiž ani nemůžeme velice nikam jet, že Anči? Protože vidíte to, my sotva odjedeme, tož hned je problém, hned nám onemocnělo prasátko. Snad to bude dobré. Taťko. Bude to dobré. Co říkala? Ale co? My někam pojedeme? Co? Nikam, sedni si. Ale Feri, Franko, počúvaj. vyprávím, že jsem se stala spolumajitelkou hotelu, v kterém bydlíte a všechny vás srdečně zvu, kdykoliv můžete přijet. Jste zváni. Že? To říkám. My nikam nepojedeme, no. My pojedeme zase, až budeme mít výročí, kulaté a to bude doby kdy. No, ale s tím umřem to žaj nikdy. Furt nám vyhražuje, že a skutek utek, že? To nebude tak hrozné. To jasný. Policie. Holoubková, ano. Alžběta, kdo jiný? Ano. No, já se musím rozloučit, mám ještě nějaké povinnosti, čeká mě taxi a důležité jednání. Já doufám, že se večer uvidíme a ráda jsem vás poznala. Zatím nashledanou, dámy. Večer v baru na hotelu. Betty. Co? Naraz, viděli jste, jak letěla, jak na solenu. Strašná ženská, strašná, furt si to si domlouváte. Ti to nevidíš, že je to podvodnica, no. Jak jí můžeš věřit, no. Podvodnica? A co si ho furt domlouváš, co? No. Ale mamko, věřně, budeš bohatší, bohatší. A jaké větší bohatství nám může potkat než ty, prosím tě? Bohatství. A také jí furt říká, mámko, nestaraj se, nekaz na biznis. Budeš čumět, co tady z Frantu děláme za obchod, že Franto? Prosím vás, neviděli jste paní Holoubkovou? Betinku, Však teď na utíkám. taxi. A na co jela do taxíka. To je Betinka. Slečno, ona strašně ponáhlala, co se No, stalo? tak víte proč? Protože mě teď právě volala policie, že jí hledá kvůli podvodům a daňovým únikům. Co? No, slyšíš to? My jsme naletěli. Co teď? No teď mluv. Jaruško, víš co? No. Dáme si ještě panáka? No. Půjdeme k advokátu. To by ti šlo, pojď prosím tě. Vy jste jí něco prodali, že? Pojď prosím tě. A já jsem vám to říkala, vidíte to. A nikdo mě nevěřil, já jsem věděla, že to z té agentury nějaký PPL, či jaký, Ano, PPL. nějaká podvodnica, ano. To byla PPLka. Pojď sem. Co? No. Anči, drž mě. Tačko, ty jsi něco prodal. Co? Ty jsi dal nějaké peníze? Co? Chtěl jsem. Ale nedal, mamku, nedal, víš? Máři, to ještě. No, Ještě štěstí. no ale... Co to dá? Co? Toník. On je něco prodal. To já nevím. No pojď sem. No pojď sem, ty prýchlístku, pojď mě říct. Já? No pojď. Co potřebuješ? No co ty jsi paskudil, pojď mě říct. Já... Já jsem chtěla prodat všecko víno, co mám ve sklepě. No a celou letošní úrodu, no. Chtěl jsem to všecko střelit. Za pěkné peníze. A co jsi chtěl prodávat, ty trubko? Všecko. Vždyť ty jsi to už prodal tému starostovi. Vždyť ty už nemáš nic. Já vidíš to? Toníku. Leda, že by si to prodala i ze starostu. A ten by se divil, co to tam má za špačka. Tondo, my jsme ale pohli. Ještě, že to přiznáš, taťko. Ano. Ještě, že to přiznáš. Nebyť Mamko. mě. Ne, Mámko. nerýsaj se. Ale mámko, to je... Měla jsi pravdu. Však já vím. Měla jsi pravdu tak jak vždycky. A víš co? Já jsem na ten taneček nezapomněl. To ne. A víš co? Já tě zvu aj na věneček a aj na rakvičku. Aj na zmrzlinku. A na dvojtu, klidně na dvojtu, no. Trojtu, taťko. A na Trojtu. čtvrtu, klidně čtvrtu. Mám. A to už ty pojď také.
Zasloužíš si. A to však to víš, že ano. A teď, mamko, teprve začneme žít. Bude čača. Bude čača. Teď začneme užívat. Bude čača, foxtrot, aj tango. Vidíš to, A teď pojďme. No. A vidíte to? Už jste poléčení a vyléčení raz, dva. No, a to si nedali ani hlté léčivé vody. Zaplať pánu za A tož pojďme. Idem si zatancovat a do té cukrárny. Pojď, mamko, pojď.